Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. Dneska už snad prorazím tu svoji tvůrčí krizi, protože tohle video, který fakt chci natočit, týká se to teda Tomi Robinsona. Kdo víte, tak víte, kdo nevíte, tak já k tomu něco řeknu víc, abyste věděli. Ale prostě celý ten humbu kolem toho, že prostě free speech dostává, jakoby svoboda slova dostává na prdel, když to takhle řeknu, tak to jsou prostě jaký keci a jakoby ono to je trošku jinak, než možná některý novináři a média tak jako informujou. Takže zkusím na to dát nějaký svůj pohled, podpořený pár faktama a tak. Tak jdem na to. Zkoušel jsem točit v autě a dneska bylo taký vedro, že jsem to vzdál, ale stejně jsem pořádně nevěděl, jak to uchopit, no, takže jsem si tady sednul k nám na zahradu. Našel jsem takovýhle zelený místečko, tak snad to bude v pohodě. Takže bude občas nějaký ptáček, vítr. Ale to je jedno, kvůli tomuhle se na toto video asi nedíváte. Já jsem pak nevěděl, jak začít. A začnu prostě tím, jakoby, co si o tom tak nějak myslím, nebo o co teda prostě jde. Já jsem o žádným Tomi Robinsonovi samozřejmě nevěděl, jo. Ale prostě jsem se o tom dozvěděl, když Pavel Novák, sorry Pavle, že teda furt tě s tím otravuju na Twitteru, na Facebooku a teďka ještě točím tohle video. Ale on prostě o tom mluvil, že prostě Tomi Robinson, což je jakoby takový novinář, že byl prostě zatčený v Británii, ty detaily si ještě řekneme, a že prostě je to jak za komunistů cenzura a svoboda slova, že to je boj prostě proti svobodě slova a že prostě ve světle těch různých jako věcí, co se teď dějou i s imigrantama, tak, že prostě ty vlády a média chtějí všechno zamlčovat a tak, a že prostě je to takhle jakoby špatný a že tady se o tom nepíše, nikoho to nezajímá a tak. A já už od začátku mi to přišlo prostě divný, protože jsem si říkal, ty vole, tak jako snad ty soudy a jakoby i ty policie tak se snad chová jakoby relativně normálně, jo. Nevěřím prostě tomu, že tyhle ty veřejné složky a tak, a i třeba i ty soudci nebo právě ta policie, že jednají nějakým způsobem, jakože to je nějaká válka proti těmhletím prostě aktivistům, ne. Oni se prostě řídí zákonem. A jestli on byl za něco odsouzený, tak prostě podle zákona. A ty detaily přesně pak tohle to ukázali. Jo. A ty, co ho obhajujou, tak to jakoby mají na to relativně právo, jo. A protože prostě on je nějaká známá figura, tak dobře, jo. Ale prostě ve světle těch faktů, ve světle toho, jak to reálně bylo, tak prostě tam je fakt na místě zdrženlivost. No ale vezmeme to od začátku. Kdo je teda Tomi Robinson? To je vlastně týpek starý, jak já, dá se říct, 35 mu je, rok starší, a s vlastním jménem Stephen Christopher Huxley Lennon, nějaký složitý jméno. Takže si začal říkat jinak asi, ale to je jedno, jako z jakého důvodu. A on je právě taková známá figura v tomhletom jakoby alt-right jakoby hnutí nebo tak. Taková ta zmínka, čím se začíná, co jsem našel nějaký začátky té jeho kariéry, on působil ve straně SNP, což byla nějaká národní strana po SNB, ne, BNP, aha, British National Party, britská národní strana, což byla prostě taková jako nacionalistická strana, prý i relativně dost drsná proti tomu, co bylo dál. Takže odtamtať odešel. On postupně takhle jakoby obrušoval ty svý hrany, až se dostal k tomu dnešnímu, jo. Ale ta minulost je právě dobře jako důležitá, aby se udělal o něm obrázek. Pak založil EDL, English Defense League, anglickou obranou ligu, což bylo takový prostě hnutí, který právě bojovalo proti, nebo bojovalo, jo, vymezovali se právě vůči muslimům, imigrantům a vůči šária a těmhle těm věcem. To EDL teda založil on sám v roce 2009, ale v roce 2013 odešel jakoby v duchu toho, že už to začalo být moc asi extrémní nebo něco takového, jsem našel nějaké vyjádření, jo. Protože prostě tato skupinka nebo tohle hnutí, oni měli prostě různý potyčky s policajtama, zautočili na nějaký koncert nějakých levičáků, vlastně i byli souzeni nějaký dva členové za nějaký, že chtěli být nějaký útok na nějakou mešitu a tak, že byli prostě docela jakoby drsní. To hnutí možná a ty členy si můžeme představit jak takový něco jak slušní lidé, prostě taky třeba měli historii z hooligans a tak, takže prostě to nebyly vůbec žádný jako měkoty a tak, no. On by se dal, ten Tomi Robinson, on by se dal označit docela i za recidivistu, což jsem čet z jednoho článku. Já jsem čerpal vlastně ze dvou článků, ty jsou pak v popisku, taková infografika na aktuálně.cz a pak jsem našel nějakou dobrou zčetku někde na nějakým serveru, to najdete v popisku.
A tam to bylo popsané, že to je vlastně recidivista, jo? Protože prostě ten jeho trestní rejstřík je docela obsáhlej, už z té historie, kdy měl prostě různý bitky, rvačky, ublížení na zdraví, tak on byl i souzený vlastně za nějaký výpoteční podvody, co se o něm psalo už teďka během této aféry, nebo chtěl třeba vycestovat do Ameriky na falešný pás. Jo? Takže prostě to rozhodně žádný beránek není. Ale tím, jak skončil vlastně v tom EDL, tak se dal jakoby na takovou novinařinu a začal prostě na Facebooku asi hodně prostě informovat, hlavně o tom, zaměřil se na gengy, který obchodují vlastně s děvčatama, s holkama, nějaký zneužívání, nějaké věci, docela hnus. Pakistánský gengy se hodí říct, protože prostě to k tomu patří. Což je dobrý říkat, možná podle mě takhle jako pakistánský, ne že muslimský, že jo, protože to už je moc jakoby zobecněný, který úplně jako nesedí. Tak on se na tom zaměřil a vlastně o tom informoval. No a pak se stalo to, tak to řeknu tímhletím způsobem, pak se stalo to, že někdy, to bylo rok zpátky, on natáčel během nějakého soudu a to bylo přímo v té budově, tam nějakým způsobem natáčel a natáčel ty obviněný a nějakým způsobem prostě říkal jejich jména a tehdy byl odsouzený za pohrdání soudem. To je vlastně ten případ, co byl teďka. Jo, že tam hodně v té Británii tohle řeší, nebo on se to řeší, nevím, jak moc u nás, jo. Ale tam prostě platí pravidla, že tohle, ta média mají docela jakoby přísně nastavený pravidla, co se týče informování o těch případech. Jo, něco je i u nás, jo, že třeba když dokud není nikdo odsouzený, tak by měl být braný jako nevinný. Víš, teďka nějaká ta, no to je jedno. To by mě byl jako nevinný, když jsou oběti nějaký třeba mladiství, tak se nezveřejňují jména, tak to mají v té Británii. A on byl za tohle teda odsouzený s tím, že dostal podmínku tehdy, jo. Podmínku s tím, že prostě i přímo mu ten soudce tehdy řekl, že pokud se to bude opakovat, tak už prostě bude sedět na tvrdo, že jo. No a za rok, co se pak prostě stalo, tak se stalo vlastně to samý, jo, protože se konal soud s těmahle překupníkama těch děcek a tak. Child grooming se tomu říká. A on byl teda u toho soudu a tam měl zaplay facebookový stream, kde ze začátku tam je vidět, že tam přišli ty obžalovaní, takže on prostě tam na ně se s nima bavil, oni před ním jako utíkali, on na ně pořvával, říkali jim, co to máte v tašce, to už máte oblečení do vězení a že snad říkali i jejich jména, jak se jmenují ty obžalovaní a tak. Potom, když už byli vevnitř, tak tam chodil kolem toho soudu, bavil se s lidma o muslimech, o veškerých problémech, jejich aférách a tak. Furt říkal, sdílejte a asi po hodině, když už zřejmě tomu soudci, kdo to tam řešil, už dostal trpělivost, tak ho nechal prostě teda zatknout za tohleto. Původně to bylo, že narušování nějakého pořádku, ale to reálné obvinění bylo za pohrdání soudem. Prostě za to samý, co udělal tehdy. No a stalo se to, že on byl hned ten den odsouzený na nějakých těch 13 měsíců nebo tak a kolem toho se strhla ta největší mela a halo, že to je prostě jak zásah jak nějakých komunistů, že prostě ho takhle sebrali, když přitom on nic nedělal, on přímo když ho zatýkali, tak on mluvil o svobodě slova a tak. To bylo jediný, kde se člověk mohl dozvědět nějaké informace, protože se pak o tom nepsalo a hned ho odsoudili na těch 13 měsíců, takže je velký problém, že byl hned jako osouzený a že se o tom vlastně vůbec nikde nepsalo. Stalo se totiž to, že ten soudce dal vlastně embargo na informování o tom, to znamená média, že o tom neměli psát, což je taky standardní jako nástroj, který se tam používá a ten byl použitý prostě hodně nešťastně. Protože se potom prostě nepsalo, tak to celý působilo jak prostě nějaký komplot na tohoto Robinsona. A byl odsouzený v tom zrychleném řízení, což tam taky normálně standardně funguje v té Británii, takže byl během jednoho dne vlastně takhle odsouzený. Jo. To z našeho pohledu, kdy soudy trvají několik let, tak je to trošku jako virtuální představa, ale tam to prostě takhle funguje a tady ten případ byl jasný, takže ho prostě takhle odsoudili. A on přímo na tom soudu údajně říkal, že prostě toho činu lituje. Obhájce ho obhajoval silem, že prostě on nechtěl narušovat ten soud, že jo, a tak. A i ten přímo soudce argumentoval tehdy, že to není prostě, že to není o svobodě slova, není to o politické korektnosti, ale o nějaký úctě prostě k tomu soudu a k tomu soudnímu procesu, protože on tímhletím narušováním, kdy prostě zveřejňuje jména těch lidí a kdy prostě takhle na ně útočí veřejně, kde to sleduje tisíce lidí, tak prostě ty obhájci pak můžou regulárně napadnout celý ten soudní proces, že byl takhle narušený. Musí se prostě opakovat, musí se to platit znova celý a tak, jo. Takže prostě tohle je něco, co se prostě dělat nemá. A je jedno, kdo to způsobuje, jestli to je nějaká taková citlivá osoba. Z mýho pohledu prostě se ty zákony přece musí dodržovat tak jako tak, jo. A zrovna opírat se třeba do britského nějakého soudního systému, který prostě má už velkou tradici a funguje tam asi docela spolehlivě.
jo, co psal někdy Jindřich Šídlo tehdy na Twitteru, když se bavili o tom s Pavlem Novákem, že prostě ten britský soudní systém fakt jako je hodno respektovat. Tam obecně celá ta demokracie funguje relativně dobře. Jo. Takže byl takhle teda odsouzený. No ale stalo se teda to, že ten soud dal na to embargo pro ty média, což byly 3 dny. Tři dny to trvalo, než to ty média se jim podařilo nějak zrušit, takže o tom prostě nikdo nepsal. A vlastně se to šířilo jenom po sociálních sítích. Ale hned ten druhý den, vlastně po tom, co se to stalo, tak se začaly organizovat nějaké prostě demonstrace proti tomu. Vznikla nějaká i pak internetová petice, která má třeba teď 500 000 podpisů, Free Tommy. A bylo to o tom prostě, že teda to bylo za boj proti svobodě slova. Jo. Přitom to bylo prostě to, o čem jsem mluvil. Jo, ale ty lidi, přesně když to obhajovali, tak se psalo o tom, že svoboda slova a že on prostě na tom streamu jen čet noviny a že prostě jenom říkal pravdu a že za to, že říká pravdu, že byl odsouzený. Prostě se to takhle úplně strhlo někam prostě pryč. No. Takže to zase stalo. No. A já když jsem právě to slyšel na začátku, tak jsem hnedka byl na pochybách, jestli opravdu to zase je takový případ, že prostě ty zlí média o tom neinformujou a zlý systém a policajti a soudy prostě tady zatýkají lidi, co mluví nepohodlné věci. Ale prostě viditelně to je prostě trochu o něčem jiným. Jo. A hlavně ty lidi, co o tom informujou, na Echu, snad Echo 24, nebo kde tam vyloženě psali o tom, že prostě BBC mlčí a Británie se chová jak za komunistů a takovýhle titulky prostě, kde úplně marginalizovali ty informace o tom to Robinsonovi, že spolupracoval s tím EDL, přitom to zakládal a takovýhle věci, jo. Nebo teď jsem četl nějaký blok na iDnes, kde to bylo napsané relativně objektivně nějaká ženská, ale taky tam zmiňovala to, no dobře, tak měl teda podmínku, ale přece ty tam jenom toho soudu jako stála a jako něco natáčel, jo, že to prostě zase marginalizovali to dění, jo. Ona tam přímo psala, nikdo z těch 10 000 lidí si nevšim, co to sledovali, že by prostě tam nějak obtěžoval nebo nějak ohrožoval ty obvinění, ale to nebylo o tom ohrožování těch obvinění, ale o narušení celého toho soudního procesu. A já, když jsem ten stream viděl, tak já jsem to tam prostě hnedka viděl, jo, jak tam on prostě pořvává na ty obžalovaný před dveřma toho soudu, tam prostě na sebe křičej něco, on tam na ně řve, půjdete do vězení, jo. Je prostě nějaké drsnej, pak tam pobíhá prostě kolem, baví se s lidma a celkově to tam takhle narušuje, no. Tak mě ten stream přišel prostě nějaký takovýhle, že jsem se nedivil, že ho mohl za to někdo prostě trestat a těch dalších 10 000 lidí, tak to tam prostě nevidělo, no. Takže tak. Nějaký závěrem chci říct nějaký věci. Jo. Jak jsem, mám jeden ten odkaz v popisku na ten článek, tak tam ten týpek, co o tom píše, já nevím, co to je za týpka ani, tak. Ale píše tam zajímavou myšlenku, jo. Že když se zajímal o ten případ toho Robinsona, jak on pracuje, jak se postupně profesionalizuje, jakoby na dráze tohodle, jakoby free novináře, jo, jak má prostě i na své stránce, má prostě i možnost, jak ho můžete podpořit finančně a tak, tak na ně to skoro celý působilo, že on fakt kolem toho soudu pobíhal tak dlouho a nervózně, že skoro jako by se chtěl nechat zatknout, aby prostě z toho, aby na sebe přivolal nějakou pozornost, jo. Což je trošku, ale jakoby pochybný, protože zároveň o čem se mluví je to, že v tom vězení, že mu hrozí snad, že by mohl i to nepřežít to vězení, protože tam jsou taky pozavírané určitě asi nějaký tyhle ty z těch gangů a tak, a že se mu můžou v nějakým způsobem ctít, jo. Což to je taky argument, jako neměli bychom ho zavírat, protože tam může jakoby umřít, tak to je trošku jeho problém, nemá porušovat podmínku, že jo. A taky mi to přijde divný s ohledem na to, že v dnešní době ty věznice řeší tyhle ty citlivý případy, jo. Když jde do vězení nějaký pedofil nebo někdo takovej, tak prostě se s ním zachází jinak právě z důvodu tohohle ohrožení, jo. No ale to je prostě argument úplně o ničem, jo, že mu v tom vězení hrozí nějaký problémy, způsobil si to sám, jo. Ale že se možná teda nechal takhle zatknout, to je otázka, jo. Ale určitě tu pozornost jako takhle získal. Druhá věc je, což je fakt ale problém, že jak o tom neinformovali ty média. Jo, že prostě se o tom nepsalo. To bylo prostě voda na mlýn přesně tomu, že se pak na sociálních sítích můžou šířit tyhle ty jakoby dezinformace zase a ty nepotvrzené věci a tak, jo. To si myslím, že bylo selhání a prostě o tom se mělo informovat, protože prostě i na tom soudním procesu s tím Tomem nebylo odsouzený za ten den, tak to bylo normálně veřejné slyšení a byli tam ty novináři, ale nemohli prostě o tom psát. A to je prostě obrovská chyba. Jo. V dnešní době, jestli jakoby ten systém
na jeho straně, já dá se říct stojím, jestli chce nějakým způsobem bojovat proti tomuhle živlu těch sociálních sítí a živlu těchhletěch prostě až manipulativních informací a zkratkovitýho jednání, tak jediná obrana je proti tomu prostě fakt důkladné informování, no. A snaha o to být důvěryhodný, jo. A ty novináři dneska, to zase o tom mluvčí, ten nějaký přednáce, tak už tu důvěryhodnost prostě ztrácí nebo ji ztratili, je to pak prostě strašně těžký se v tom pohybovat. Ale tím, když ještě takhle nebudou informovat, tak si to ještě zhorší. Samozřejmě za to nemůžou ty novináři, může za to ten soudce, který to takhle jakoby udělal, no. Myslel si, že se to tím nějak jakoby uklidní, no já nevím, teď, když už jsou ty fakta relativně jasný, tak já nevím, jestli podle mě ty lidi, co toho furt, jakoby, co toho Robinsona nějakým způsobem co zastávají, tak oni jako nezmění ten názor, jo. Takže to informování tam mělo být prostě od začátku. Pak mě tohle připomnělo ještě případ tý Lauren Southern, jak nebyla tehdy, to je taky známá nějaká novinářka, taková alt-right aktivistka, která nebyla puštěná do Británie tehdy, za obvinění prostě zase nějakého rasismu, to kolem toho taky byly problémy, jo. Tak já přemýšlím, proč tyhle ty hnutí, proč mají takovýhle, nebo proč mají tyhle ty svý mluvčí, proč jsou takovýhle, jakoby, že se pohybují takhle na hraně, jo. Jako to, že se dostali do popředí takovýhle lidi, tak to možná není překvapující, protože prostě byli takhle vždycky aktivní. Ale jakoby proč tam chybí nějaký mluvčí, nějaký jakoby korektnější, nebo jakoby asi jsou, ale holce o nich nepíše, jo. Prostě celá tato diskuze o těch problémech, ať už s těma migrantama, nebo politická korektnost a tak se vede takhle na sociálních sítích, ale prostě úplně, ale tak nějak to chybí prostě v těch regulárních médiích, protože ty se tomu prostě furt vyhýbají, jo. A pak je potřeba, aby se stala takováhle věc, aby jsme se o tom vůbec bavili, jenže to už se bavíme zase na takový extrémní rovině. Už jeden tábor proti druhýmu a ty fakta se v tom ztrácí, no. Takže co s tím, to prostě sám nevím, no. Ale příště prostě radím důvěřovat těm policajtům nebo systému, soudům, jo, minimálně aspoň v té Británii, kde pořádně vidějí, co dělají. Ale třeba ty informace o tom, že měl nějakou podmínku a pak ji porušil, ty byly známý hned, jo. Ale stejně prostě ty, co se ho zastávají, tak tohle ignorujou tu jeho prostě recidivistickou minulost, že to není žádný jakoby beránek, že zase tak jako úplně důvěřovat se mu možná nedá. Ale hlavně, že to je popření nějaký svobody slova, no. No nic, tak snad to měl nějak trošku hlavu a patu. Budu to se stříhat trošku. Napište mi do komentářů váš názor, co si o tom myslíte. Jo, jestli prostě fakt to je selhání toho systému, který prostě jako popírá svobodu slova, nebo jestli opravdu se to reálně stalo tak, jak jsem to tak nějak já shrnul, jo, jestli si to vlastně zasloužilo, to odsouzení. Jo. A tak. To by bylo všechno. Takže si mějte a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska už snad prorazím tu svoji tvůrčí krizi Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska už snad